Takže zdarlecí, já vás vítám u mého dalšího videa na kanál na Hedzeb.cz. Dneska to bude takové netradiční videjko, jsem si docela řekl, že spousta lidí hledá nějaké hry, které by mohla hrát, ale nechce si ty hry kupovat, přece jenom to stojí docela dost peněz i v dnešní době, někteří lidé si to nemůžou dokoupit a většinou se čeká na nějaký suprový slevy nebo takhle. Každopádně dneska se podíváme na free to play hry, které jsem hrál, některé osobně, o některých jsem slyšel, že jsou velice dobrý a který většinou jako doporučuju. Přečteme si něco o těch hrách, podíváme se vždycky na trailery, aby jsme viděli jakoby to, takže se podíváme na pár her, které doporučuji, které jsou docela dost dobré na hraní a zabaví vás na několik hodin určitě. Takže jako první hru tady samozřejmě máme Counter-Strike Global Offensive, kterou hrajeme prakticky skoro na každém livestreamu, jsme ji teď hráli, určitě ji znáte. Jediná nevýhoda, co u tady té hry je, že už je trošku, ne starší, ale zabaví vás, furt vás to zabaví. Nepotřebujete mít koupen ten Prime účet, abyste mohli hrát kompetitivní zápasy, ale jsou bohužel unranked, což jakoby znamená, že nebudete z toho mít žádný rank. Je tam Global, je tam Silver, prostě od Silveru, Gold a takhle pořád nahoru, že byste stoupali, ale bude to čistě unranked, ale je to free to play, budete hrát 5v5, pak je tam nenáročný mod, to je, že tam hraje několik lidí proti sobě, ale většinou tam hrajou cheatři, což nedoporučuju, ale to hrajou většinou i v tom kompetitivním modu. Jediná velice jako co na tuhle hru říkám je, že tady nevíte, kdo je cheater a kdo je dobrý. Jediné, co vám prostě pomůže, to, že si pak stříhnete záznam a můžete se podívat, jestli on koukal přes zeď, po případě ho reportovat, ale tyhle ty cheatři to většinou dělají tak, že mají free to play účty a pak si založí hned další účet, takže to nemá smysl. Ale pokud máte rádi nějakou dobrou střílečku a hráš si třeba Counter-Strike 1.6 nebo Combat Arms nebo nějaké jiné, třeba Call of Duty nebo takhle, tak tohle vás zabaví na docela dlouhou dobu a je to free to play, takže velice doporučuji. Tak jako další hru, tady máme Lost Ark, která teď nedávno vyšla a přijde mi jakože vypadá docela fakt dobře, viděl jsem i nějaký videa, osobně jsem ji teda nehrál, ale plánu natočit pár videí z ní a vypadá to fakt jako luxusně, musím říct. Je free to play, takže si můžete zahrát zdarma, což je velice jakože dobrý, vidíte, že i ten trailer vypadá, že to je vlastně jakoby, vypadá to jako strategická hra z pohledu hořejška, vidíte, že to prostě vypadá takhle, jo. Takže pokud budete chtít, máte rádi třeba nějakou tu magii, tak velice doporučuji tady tu hru, vypadá pak skvěle a plánuji taky streamovat, popřípadně natočit z ní nějaký video. Bohužel to má teď hodně giga, takže než bych to stáhl a ukázal vám, tak to bude trvat dlouho, ale velice doporučuji, pokud si chcete něco zahrát. Tak, jako další hru tady máme Apex Legends, kterou jsem hrával osobně, ale upřímně nevím, jak už ani vypadá, ale je prostě free to play, takže jako, proč to nevyzkoušet, jo? Stáhnete si, uvidíte, jestli vás bude bavit, vidíte, že recenze jsou velmi kladný. A já jsem ji dřív hrával, ale byla dřív, já nevím, jestli jsem ji hrával na Originu, myslím, že byla na Originu. Nebo jestli pořád je na Originu, já Origin furt mám, ale to je jedno. Každopádně ta hra vypadá velice dobře. Když jsem ji hrál a je to prostě jak oni tomu říkají, ty... prostě je to něco jako Fortnite nebo PUBG nebo prostě jiný takovýhle hry, co se hrajou, prostě to Warzone, Call of Duty Warzone, pokud znáte, pokud ne, ty jsou taky by the way free to play, ale teď koukáme čistě na Steamu a budou to Steamové hry, časem se můžeme podívat i na nějaký jiný hry kompletně, co byste chtěli vyznát ode mě ze všech těch her. Pak je tady hra, což já jako nedoporučuji. Ale je tady War Thunder, hoši. War Thunder je něco jako World of Tanks, což je čistě přes Wargaming, jestli znáte World of Tanks, ale musíte určitě znát. A tady budete hrát jak za letadla, tak za tanky. Velice doporučuji, teda já jsem tam měl nahráno asi jenom pár hodin, ale jako zabavilo mě to docela, já jsem teda byl dřív na ten World of Tanks hodně, to několik... Prakticky skoro 1000 hodin jsem tam strávil na tankách normálních, takže pokud máte rádi tanky, letadla a takovýhle jiné věci, tak velice doporučuji. Je to free to play, musíte to vyzkoušet, uvidíte, jestli vás to bude bavit nebo ne. Každopádně se vrhneme na další hru.
jedna z mých, ne srdcovek, ale tuhle tu hru, na téhle hře mám nahráno snad nejvíce hodin, co jsem na nějaký hře měl, a to je Dota 2, což je jakoby hra, jestli znáte League of Legends, typicky LOLko, nebo spoustu jiných takovýchhle MOBA her, dřív to byl Warcraft, mod Dota, že jo, to byla prostě Dota 1, a to jsem hrával taky, každopádně tohle je Dota 2 a taky velice doporučuji, zabaví vás to na několik, ale několik hodin, tady vidím, že Void zrovna použil svoje chrono, což je taky dobrá ultimátka, a jako hoši, pařil jsem to tenkrát, tady máte Pudže, jak používá svůj hook, to je, že si přitáhne k sobě tu oběť a pak ji chytne do ultiny tím, že ji začne řezat a tak, je to hustý, hoši, fakt velice doporučuji, ale je to jediná hra, která mě fakt dokázala naštvat kdysi, když jsem hrál na mě ranky a to, a jako je to free to play, takže pokud chcete, vyzkoušejte si to, samozřejmě se tam dají dokoupit i skiny, tohle je třeba Arcana, myslím, Arcana na tu na Linu, tohle je Lina, to má taky docela zajímavý spely, tohle je Juggernaut, jo, taky jsem si hrával, velice doporučuji tady tu hru, pokud chcete, aby vás to zabavilo na několik hodin a máte rádi MOBA hry, což je z pohledu ze zhora, 5v5, že jo, proti sobě, jsou tam tanci, jsou tam supporti, jsou tam prostě, tady to vidíte sami, je tam carry, to je nejdůležitější, ta, která to má prakticky potom ke konci týmu tahat. Vidíte, že já jsem trošku v tom vyznal a už jsem to dlouho nehrál, vidíte, že tady Hunter použil svoji ultinu, já si nevíte, co to znamená, pokud na to koukáte, ale to je jedno, tak a jdeme se vrhnout na další hru. Vůbec nevím, co tohle je za hru, ale podle toho, co jsem slyšel a několik lidí to i hrálo, tak si musím říct, že tohle vypadá docela zajímavě, fakt jako zajímavě, a doporučuji si to možná i stáhnout a vyzkoušet. Můžeme se podívat, jo, že to je něco jako ten Lost Ark, co teď nedávno vyšel. Jo, vypadá to docela dobře, bych musel říct. Já teda nevím přesně, co tohle to je. Každopádně jsem to nehrál, ale vypadá to fakt zajímavé, že tady něco pohltilo. Fakt to vypadá zajímavé, ale už musíte to vyzkoušet, uvidíte sami. Jde to taky na nějaký ten expení, tady ten styl, ježišmarja. Je to úplně naběh, jak to. Jestli jste to někdo hráli, zkuste poradit lidem do komentářů pod video, jestli ta hra je fakt dobrá nebo ne. Každopádně taky někdy vyzkoušíme. Budou čekat videa, takže pokud byste by chtěli vidět video z tajistý hry, napište mi to do komentářů pod video. Tak a my se vrhneme na další hru. Což je World of Tanks Blitz, to je něco podobného jak ten War Thunder, takže je to prostě okopírovaný, nebo ne okopírovaný, já nevím, jestli je okopírovaný, ale je to skoro úplně stejný jako normální World of Tanks, takže k tomu nic nebudu nějak moc říkat. Vampire Blood Hunt, to už jsem hrál, lidičky, tam můžete vidět i moje video na mém kanále, pokud se budete chtít podívat, už jsem o tom video dělal, takže si ho najděte, když tak, nebo možná ho dám do popisku videa. Ale asi ho nedám do popisku, protože já na to 100% zapomenu, prostě to jsem já. A je to vlastně hra o upírech, který jsou v Praze, a je to taky vlastně něco jako Battle Royale. Jo, Battle Royale, takhle se jmenuje ty hry. Je to něco jako Battle Royale vlastně, kde proti sobě jdou ty upíře, teď koukám, že mi vůbec nejde zapnout žádný trailer a až tady ten. A vlastně tam jdete taky proti sobě v několik prostě upírů, máte moc abilitek a důležitý je, že ta mapa je v Praze, kámo, a je to hustý, prostě je to český, prostě máme českou mapu a velice doporučuji, už jsem jí hrál a plánuju se možná k ní vrátit, ještě uvidím, a víte, že mám spíše kladné recenze, což je super, víte, že můžete líst po zdech, takhle zničit. A vlastně, když se chcete vyhýlovat, vysajete z normálních lidí, kteří tam chodí, a vysajete krev, a to velice doporučuji tady tu hru, lidičky. No a abych to ukončil dneska, tak bych řekl jenom to, že to zkrátil. Warframe jsem hrál, to bych si 100% určitě zahrál, jakoby zase znova. Taky dobrá hra, velice doporučuji. Shakes and Fidget jsem kdysi hrával, je to, dá se říct, karetní hra, kde proti sobě bojují obrázky. Pokud chcete hrát nějakou hru, u který prostě si nastavíte třeba hlídku na 24 hodin, která vám vydělá pár goldů a chcete ji hrát občas od otevřeným okně prostě na svém prohlížeči a když koukáte třeba na nějaký film, tak jenom tam takhle skočit, udělat pár bitev, zase čekat 10 minut, pak si můžete jít koukat na film. Je to taková hra o relaxaci, samozřejmě je to i hra, kde můžete investovat ty peníze, ale já si myslím, že se to nevyplatí, že spíš to free to play na to, aby vás to zabavilo a to stačí.
Tady máme Battle Tanks, to ani nevím, co je, to nebudeme řešit. Team Fortress Oshi, Team Fortress jsem hrával, ta hra snad nikdy neumře. A je to prostě klasický jako Counter-Strike, akorát prostě je to zábavný, kámo, je to prostě barevný, je tam pyroman, je tam nějaký technik, co si pamatuju, medic tam je, máte tam spoustu klas, kterým je špion, která je jedna snad prostě z postav, který jsem nesnášel v té hře. A velice doporučuji tady tu hru, pokud chcete se zabavit zase na několik hodin, možná tisíc hodin se svýma kamarádama. Je to prostě free to play, Oshi, musíte to vyzkoušet tu hru a uvidíte sami, vidíte, že to má velice kladné recenze. No a to je vlastně ten špion a to nebudu řešit, každopádně velice doporučuji. A jako poslední hru, co bych dneska dal, abych to neprodlužoval, tak je PUBG, který jsem kdysi hrával a to je vlastně jedna z prvních Battle Royale her. A když jsem si to PUBG kupoval, tady nějaký trailer, to nebudeme řešit, ale když jsem si to PUBG kupoval, lidičky, a musím říct, že to jo, vidíte, že to má smíšený recenze, že to nemá zas tak dobrý, ale je to prostě první Battle Royale hra, kterou si můžete prostě stáhnout zdarma, má to nevím kolik, asi 30 giga nebo 40. A jako taky doporučuji, je to zdarma, proč to nevyzkoušet, lidičky, proč, jinak to by bylo asi všechno k dnešnímu videu, já vím, je to takový všechno zmatený a tak dále, spoustu her jsem nehrál, jenom jsem to od nich slyšel. Každopádně tady to vám doporučuji, pokud byste chtěli znát nějaký můj další názor na ostatní hry, které doporučuji, ať už na Steamu, ať už na Epiku, ať už prostě na Originu nebo takovýchhle jiných her, nebo jiných platform, kde můžete hrát, nebo na internetu, pokud budete chtít si sehnat nějaké hry, které já velice dobře znám. Je tady spoustu jiných her, starších her, který furt ještě běží, kámo. Třeba teď nedávno jsem natáčel Metina a plánuju další díl z Metina, což je taky velice jedna dobrá online hra. Ale to nebudeme řešit, každopádně doufám, že se vám videjko líbilo, dejte like, popřípadě odběr, vás to nic nestojí, mě to podpoří, hlavně psychicky mě to podpoří do další tvorby na tomhle kanále, protože se pomalu blížíme k 1000 odběratelům a já budu moc rád, že mi ten odběr dáte, protože můj hlavní sen je to dostat 1000 odběrů a pak už mi to je úplně jedno, lidičky. Neskutečně vám děkuju za veškerou podporu, mějte se a zatím ahoj.